Čau lidi, tak v minulém díle Poldy jsme se vydali do LA a po cestě nám tady ve vzduchu praskla guma, protože jsme blbci a naplnili jsme ji vodíkem, takže teď to musíme nějak vyřešit. Tak jo, tak co bychom tady udělali? Vylézt ven? A ještě nemůžu ven. Potřebuju nějakou záplatu, která lepí. Záplatu, a taky bych to kolo neměl čím nafouknout. A navíc nejsem nijak zajištěnej, ten vítr by mě sfouknul jak svíčku. No tak použijem tady dudy. Třeba tady vzadu bude ještě něco užitečného. Byly tam dudy. Na co měl pro boha Fantomas v autě dudy? Dudy se pravda líbí snad každému chlapovi, ale ne zrovna tenhle ten. Přesně tohle to jsem chtěl říct. Ale možná bych měl využití i pro tyhle, třeba jako provizorní pumpičku. Tak jo, máme dudy. Co teda? Dudy, zajistit nějakou záplatu, zajistit se před pádem spravit kolo. OK, co je tady ten bubák? Plastové strašidlo. Sakra, nemám čas koukat na gumový strašidýlko. Každou chvíli se můžu zřítit dolů. No dobře, no Kdyby tak... to strašidýlko aspoň nebylo tak malý, mohl jsem tím možná zalepit tu díru v kole. No to jo, hele, tak co tady máme? Kastlík. Doufám, že tu mám něco, co se hodí na záchranu v poslední vteřině. Jako obvykle. A? Lepidlo. Ne, olejnička. Olejnička. Na oleju je, Julie, koleje, no nic, naučím se to jindy. Na oleju koleje. Dobře, taky to neumím, nebudu se o to snažit. Sebrat lepidlo. No, doufal jsem sice v něco, jako je třeba jetpack nebo padák, ale lepidlo je taky dobrý. Vy jste toho chtěl nějak moc, pankráci. Tak, zapalovač? Zapalovač. Oheň a vodík sice nejdou moc dohromady, ale třeba se to bude hodit. Tak jo, zapík máme, co tady ještě můžeme teda udělat? Ven, co je tady to, přivázat se? To by mělo stačit. Přivážu se pásem za nohu a nic se mi nestane. Chytrý pankrác, No chytrý tak, pankrác. povol, ten pás se ani nehne. Proč jen v tomhle autě vůbec nic nefunguje? Tak ho naolejujeme, Julie, pásy, naolejuje si pásy, másy, fásy. Ha! Jako bych to neříkal. To snad pomůže. A teď? To je, Vončo, bezpečnost především. OK, tak, mám tu ještě tady něco na žhavící díra, plastové strašidlo. OK, tak už asi můžeme vylézt ven. Ještě nemůžu ven. Potřebuju nějakou záplatu, která lepí. Já jakoby nemůžu kombinovat nic, co je v tom inventáři, protože mi to vždycky zmizí. Tak co bychom mohli udělat? Tak zkusíme tady třeba ten zapalovač. Žhavil, Polda, žhavil drát, už byl žhavej akorát. Už nespívej, tak dělej, prosím. žhav se. Nespívej. Tomu teda říkám rozpálení. Už asi chápu, jak se lidi musí cítit, když pořád neustále dokola zpívám. OK, co můžu udělat ještě? Tak zapalovač a něco s tím musíme, já nevím co, rozstavit strašidlo? Smrt rozstavením. Ideální smrt. Promiň, milá dekorace. Teď už to bude velký dost, ale lepit to asi moc nebude. Tak na to dáme lepidílko, schválně. Kidnout. Kidnout lepidlo. Tak, kidli jsme lepidlo a teď teda... A záplata je hotová. Bože, doufám, že to bude fungovat. Co mě to napadlo líst do lítacího auta, když ani neumím pořádně jezdit na kole? Tak jsi měl říct Fandovi, by tě naučil, to je starý cyklista. Počkej, tak vylezem ven. Takže, kontrola seznamu. Záplatu mám, něco jako pumpičku taky mám a ještě nejsem taky. Tak jdem na to. OK, jdem na to. Teď se to seklo. Dobrý, už jsem se lek. To je fakt imbecil, tyjo. Oh yeah. Dudy. Super song. Tak. Hurá! Letíme dál! Dokázali jsme to! Jo, yeah! Hollywood Boulevard. Tak, je krásný město, tam bych se chtěl někdy podívat. To je můj sen podívat se do Ameriky někdy, tyjo. Hollywood před vilou filmové akademie. Tady. Začnem s vyšetřováním. Tak se podíváme, co tady můžeme tady dělat. Utrhnout jablko. Jedno jabko si utrhnu, vypadají pěkně. No, aby nebyli otrávený ještě, aby nebyli otrávený. Tak, co pak tady mám ještě? Rozvaděč? Pro boha, jak se sem ten bláznivej kocour zase dostal? Že on letěl tajně se mnou. Počkejte, Kenny, ne Kenny, Lenny, čau Lenny. Malá nora. Nějaká nora. Nějaká nora. Co tady ještě máme? Zazvoní, tak zazvoníme, nebo počkat, budka, anténa, slavný nápis. No jo, to je ten slavný nápis.
Čekal jsem, že bude větší. Chlapči, to bude možná tím, že jsi od ní daleko. Tak zazvoníme teda, uvidíme, co to bude, co se stane. Sakra, nikdo neodpovídá. A to vědí, že mám přijet. Vědi, to je být nářečí. Tak, co bychom tady ještě mohli udělat? Strážní budka. Moc tam nevidím, je to daleko, ale někdo tam určitě je. Škoda, že mi při šmírování sousedky růža zabavila daleko, hle, ten by se teďka docela hodil. Tak se podíváme, co máme, jako, tak jsme to jako tady odbouchli třeba. Ne, to nepůjde. Tak co bychom mohli udělat? Laserová sestřed anténu. No to radši ne, nerad bych podpálil ten les. Sakra, tak já nevím, co bychom mohli udělat. Na co jsem to přišel? Nalákat zvíře? Tak uvidíme. A hele ho. Co to je? To je ježek? Co to je? Ježek, ale nějaký trošku takový retardovaný. Koukám, že si do té nory nějaký výrostek schoval prak. Bůh ví, co s tím tady vyváděj. Tak už vím. Pěkný prak. Rovnou si tu seberu jeden kámen, kdybych náhodou chtěl na něco střílet. A rovnou sejmeme tu anténu. Tak schválně, tak počkat. Takže, prak? Radši ne, Bůh ví, co v té budce je. Tak počkat, tak co bychom mohli, já nevím. OK, jsem asi vážně v koncích, já už fakt nevím, co vyzkoušel jsem úplně všechny možné kombinace, co jsou. Já fakt nevím, co ty hodinky. Počkat, podívat se do budky. Že by? Aha, už je to jasný. Ten strážnej klidně čumí na box, řve mu to jak na lesy a tady by klidně mohlo zaparkovat UFO, aniž by si to všiml. Teď už mi teda snad dovolí mu se třást tu anténu, ne? Nebo ne? A myslím, že jo, já myslím, Doufám, že jo. že se trefím. To doufej teda, chlapče, to doufej. Oh yeah, bingo. No to byla trefa. Jsem hotovej král David. Král David, co? Tady bych mu mohl nějak tu televizi vypnout. Už mi to napadlo, tak schválně. Sakra. To byla pecka. Někde to probíjí, mrknu na to zblízka. Tak počkat, otevřít Ne, blízka. děkuju, už mám šťávy dost. Holejma rukama se to už Tak ani vezmem tady ten šroubovák, schválně. Jo, šroubovákem by to mělo jít, ten je izolovaný, tak opatrně. Paráda. Tady se to dá přepnout z kabelu na anténu. To je přesně to, co teď potřebuju. To bude nějaký složitý, ne určitě, nebo ne? Něco jsem udělal. No vydá, a je to přepnutý na anténu. Nějaká náhodná kombinace jsem vyzkoušel. Tak a teď teda zazvoním a už by mě to tam mělo pustit. No haló. Jo. Haló, tady pan Krác. Co tu pohledáváte, kovboji? Jaký kovboj? Já jsem speciální agent pan Krác a jsem tady kvůli té krádeži. Můžete mi otevřít? Jo, aha. Tak moment. Jdu dolů. Aha. Já jsem trošku retard. Co to je za... Člověče, to jste byl vy, kdo mi vypnul finále super těžký zrovna v nejlepším. Já jo. Já ne. Já jsem tady kvůli té krádeži. To je ten... Aha. No dobře, už na vás čekám. Šéf mi dal vaši fotku. Zdá se, že jste to skutečně vy. Tak pojďte dál. Ten Krampol, ne? Ten Krampol. Neznám já vás odněkať? Nebyl jste plně nasazený boxer ve Vietnamu, nebo tak něco? Dnes nikdo není dokonalý, ho znáš. Můžu ještě? No, povídejte. Tak, vyslechneme ho. Zaznamenal jste něco podezřelého v den té krádeže? No nic moc. Zahradník měl včera volno a tak kolem 3 přijel jen čistič bazénu. Ale ten jezdí každý týden. Pamatujete si, jak vypadal? No víte, ten den vysílali finále lehkýho veltra. Viděl jsem jen tu dodávku, v který přijel. Normální, bílá. A ničeho dalšího jste si nevšiml? Ne. Tak vám děkuju. No jo. Ne, tak OK, takže mi to teda teď budu moct jít asi dovnitř, ne? Nebo ne? Nemůžu, jo, můžu, super. Tak jo, tak se jdem podívat dovnitř. Tak co to tady je za držky? Tak počkat, tak socha Merlin. No, tak tohle vím, to je ta herečka, Marilyn Manson. Marilyn Manson, ty vole. Zahrajeme si šachy. Krásný zahradní šachy.
To už se dneska moc nevidí. No, to Ale ne. moment, vypadá to, že partie je těsně před dokončením. Co kdybych to zkusil dokončit a dal mat? Ne, to po mně Řekl nechtěj. bych, že natahuje bílý. Po mně nechtěj. To po mně nechtěj, já neumím šachy, proboha, nebo teda umím, ale nehrál jsem to strašně dlouho. Ježišmarja, tak počkat. OK, teď jsem se tu s tím trápil asi půl hodiny a vůbec mi to nejde, protože šachy fakt moc nezvládám, takže na to radši kašlem a pak se k tomu vrátíme a já si na to vyhradím třeba 3 hodiny, dokud na to nepřijdu. OK, tak jo, tak co tady máme dalšího? Takže, Hever, kolo, tak to vezmeme postupně. Hever, ten se mi určitě bude hodit, ale jak ho dostat ven? Asi to budu muset nejdřív něčím podepřít. Máme něco? Laserová zbraň? Asi ne, co? Nevím, tak něco jiného. Kolo. Na tomhletom místě bejvalo dřív kolo. Bejvalo. Zlatá soška lva ze znaku MGM. Tomu říkám luxus. Metro Goldwyn Mayer, motherfucker. Tak co ještě jsme neprozkoumali? Co tady ještě máme? Hele, nějaký pán zahradník. Vy budete Alfred, že? Bonsoir. Ano, já být Alfred. Jak vy to vědět, monsieur? Protože jsem detektiv, Alfrede. Boháči v Hollywoodu si nepamatujou jména personálu a tak se někde rozhodlo, že všem zahradníkům se bude říkat Alfred. Vy být detektiv à la opération? Et film Oscar cérémonial? Ano, jsem tu kvůli tomu ukradenému seznamu. Viděl jste něco podezřelého, co by mi mohlo pomoct? Americký film, žádná kvalita, žádný art. Já nic nevidět a nevědět. No, to jsi mi teda pomohl. No jo, Francouz. To má dost na háku týpek, tyjo. Tak OK, tak co tady máme ještě? Vozíček? Vypadá to jako nějaký vysavač, řekl bych, že je to na čištění bazénů. Reach. Zahradní rýč. Tím bychom mohli podepřít ten Hever, ale nejdřív se podíváme tamhle, prozkoumat dveře. Je tu rozbitý okno a na zemi leží střep. Beru ho jako předmět doličný. Předmět doliční. No jasně, tudy se dostal dovnitř. Půjdu v jeho stopách. To už jdeš dovnitř hned? Počkej, já jsem si chtěl ještě zkusit. OK, tak to neskusíme. Takže, akvárium. Teda to jsou divný pstruzy. Jestli oni to nebudou ty piraně, co rádi maso. Prsty tam radši strkat nebudu. No ale mohl bych to Ale zkusit. vypadá to, že něco hlídají. Pyramidu. Zapalovač, ten se bude určitě hodit. Zippo zapalovač. Náramně užitečná věc. Zipáky jsou nejlepší. Ovladač. Na tom ovladači jsou nějaký 2 tlačítka označený krb a bazén. No, tak to bych řekl, že se tím asi ovládá krb a bazén. Co ty na to? Zapneme krb? Uděláme si pěkně teplíčko, celá zima. Tak. Nějak Krása. divně to hoří, jako by v komíně něco překáželo. To bychom mohli prozkoumat. Kde je komín? Když to hoří, tak nemám šanci podívat se, co tam vlastně překáží. To je docela chytrý, tak bychom to mohli zase vypnout. Tak to vypneme. Tak. A podíváme se, co je vevnitř. Tak se podívám, co tam tak překáží. Měl jsem pravdu. Něco tam je schovanýho, zkusím tam šáhnout. Tak tam šáhnitý. Jau! To je horký jak jelen v říji. To budu muset něčím schladit. Schladit? Tak co máme? Máme něco na schlazení? Asi ne zatím. Dobrý, tak to prozkoumáme dál. Co tady máme? Polínka. OK. Sebral jsem tu 2 polínka. Tím bychom potom mohli podepřít ten Hever. Palička. Palička na maso. Nebo na někoho. Na někoho. Na piraně. Šampus, jdem se ožrát. Party, ne? Pravej šampus. Jednou jsem při otvírání mistrně trefil kocoura. Proto je tak retardovaný. Sirup. A hele, sirup. Taky ten sirup proti To kašli. jsem nevěděl, že i hollywoodský hvězdy pijou šťávu. Tak, lednice, lékárnička. Tak se podíváme na ty jejich medicíny. Prášky Xanax. Trochu si vemu. To se bude spinkat, panečku. A injekce se taky hodí. Tak, to si sebereme. Co tu máme dál? Já tady všechno pozbírám a pak nebudu vědět, co s tím, proboha. Sebrat brčko.
Jedno z těch brček jsem si vzal. Jsme se mohli schlastat. To, když pijete chlast s brčkem, tak se vožerete rychlejc. Bychom mohli ten šampus vypít. Co tady ještě je? Dřez? Dřez? Tady asi mejou nádobí. No asi, co bys řekl, že tam dělají v tom dřezu? Že do něj kadí nebo co? Tak počkat, co tady ještě teda máme? Brčko tu jsem sebral, lékárnička, větrák? Na tom větráku je nějaká pyramidka. Působí to dost mysticky. Těch malých pyramid je tu nějak hodně. Je to trochu divný. Trochu divný, no. To je ale kus ženský ta Marilyn. Koukám, že tady dole jakoby něco vyčuhovalo. Co to asi je? Jasně, je tam trezor. Přede mnou nikdo nic neschová. Jsem nejlepší detektiv na světě. Mimochodem, jestli slyšíte ty rány, tak nahoře sousedě mají nějakou party a dělají tam nehorázný bordel a úplně tady to dusá úplně strašný rány, takže pokud to slyšíte v mikrofonu, tak se omlouvám, ale nahoře prostě paří. Dáme prášky těm rybám, uspeme piraně. Takhle to nepůjde. Leda by to byl prášek převlečenej za steak. Tak se podíváme do lednice. Do lednice chodím rád. Stejček. Proboha, boty v lednici, no to jsem ještě neviděl. Asi, aby se zbavili smradu. Tak počkej. Ale masíčko, trošku si vezmu. Třeba na guláš. No, nebo třeba na piraně, no. Tak, co tam ještě máme? Maso, boty, a to je všechno. Hodíme maso piraňám a uvidíme. Puťa. Puťa. Chlapči, to si asi neříká piraním, řekl bych. Hergot, to je fofr. Co pak vás maminka neučila každý sou 160krát přežvejknout? Naplnit To stříkačku. neudělám. To akvárko je moc vysoko a na naplnění potřebuju v obě ruce. Ale co? Třeba ten bazén venku. Co třeba? Tak už jsem mi to dal asi 5krát a pořád nic, tak já už nevím fakt. Tak tam ty prášky do toho nějak... Jo, Takhle se ten Xanax na tom mase neudrží. Chtělo by ho to nějak rozdrolit, ale v ruce to neudělám. Takhle, kdyby byla nějaká tvrdá podložka. Musíme najít tvrdou podložku, tak... a tady, hele. Položím stůl. tady ty prášky na stůl. A vezmeme paličku a pořádně tomu dáme zabrat. Tak počkat, palička, tak. Rozdrtit prášky. Ten prášek je z toho na prášek. Teď už to jen někam nastrčit. No, do Když masíčka. už jsem je tak krásně rozdrtil, tak si je vemu. To si teda vezmi. Tak, teď je vezmeme a dáme do toho masa. A schválně, co se s piraňkama stane. Výborně, trochu toho masa si vemu a posypu ho Xanaxem. Bude to zaručený uspávací koktejl. A Tak, další a schválně kód, teď. maso a la Xanax. Speciality de šéf kuchaři, žemeli. Tak, schválně. Dobrou noc a ať vás kraby štípou celou noc. Kraby. Tak, vydáme pyramidu. Super. A jsem o pyramidu bohatší. Tak, a co teda teď? Tady bychom si mohli naplnit tu injekci, jak on sám říkal. Nabereme vodu. A pak zkusíme teda podepřít ty polínka, ten hever teda. Naberu si do stříkačky trochu vody. Tak schválně, vypodložit kolo. A já jsem to věděl, Doufám, že to bude držet. Tak, teď si ho můžu vzít asi. Teďka už si ho můžu v klidu vzít. Superbo. A je to. Poleno, zdá se, drží dobře. Super. Jsme mohli zkusit ten ovladač použít na ten bazén, schválně, jak to prostě tím bylo. Co to s tím udělá? Zapnout výřivku? Co? A teď to... Něco v tom chrčí, ale nic to nedělá, zřejmě je to zanesený. Radši to zas vypnu, ať se to nerozbije. Řekni tady Alfredovi, on ti s tím pomůže. Prozkoumat bazén. Na dně bazénu něco leží. Mohla by to být další stopa. Aha. Potřebujeme nějak dole dostat tu pyramidku, já nevím, tak zkusíme srazit tím polínkem. A ne, tak brčkem to asi nepůjde. Rýčem, sakra, já nevím čím, co ta No to ne, takhle bych tu pyramidu úplně uškvařil. A já už jsem si myslel, že jsem na to přišel, sakra. Dokud to neschladím, tak se toho už nedotknu. Jeden puchejř bohatě No stačí. jo, furt, tak já už nevím, čím bychom to schladili. Tady, a co tou vodou? Nasadím si brčko na stříkačku a hned se bude líp mířit. Že by. Super. A je to.
teď už mi to snad další puchejs neudělá. Tak. Ale to brčko z té injekce zase sundá, mohlo by se mi ještě hodit. No třeba se budeš chtít ožrat. Tak vyndáme co pak to tam máme? přikážku. O. Důmyslně ukrytá červená pyramida. To už je třetí pyramidka, neuvěřitelný. Už jsem prozkoumal úplně všechno a vážně už nevím kam dál, takže předpokládám, že budu muset dohrát ty šachy, jinak se neposunu nikam, takže držte mi palce, já jdu do toho, no. No paráda, to je přesně to postavení, který jsem potřeboval. Oh yeah, já jsem na to přišel. A tajný vchod. Hele, tajná schovka. No to se podívejme. Oho, podívat se do tajného výklenku. Pyramida. No to je moc šikovná skrýš. Bylo tam jen nějaký pyramidový těžítko. Jen. A tohle už je čtvrtá pyramida, mají určitě nějaký význam. Jsem sice poctivý detektiv, ale tohleto tu prostě nemůžu nechat. Oh yeah, přišel jsem na to. Já furt nevěděl, co mám dělat a... Tak super, lvíčka máme. Sice absolutně netuším, k čemu mi bude ten lev. Ukaž. Hlava lva, no. Úžasný, fakt nevím, k čemu mi bude, ale aspoň, že to máme. Tak zkusíme, já tady nevím, kdybychom tím urazili tohleto, protože já už fakt nevím, jak to mám dostat dolů, tu pyramidu. Momentík, je tu něco napsáno. Aha. Starodávnému koloseu 2 lvy vévodí, v počtu mrtvých bojovníků spolu závodí. Aha. Krev smáčí písek každý nový den, již 10. válečník byl smrtí políben. Ten sobota je vážně úžasný. Statečný muž se však volů lvů nebál, sám mezi ně s mečem vskočil. Svým ostřím jako blesk rychle klál a počet mrtvých v koloseu se na tucet zaoblil. Aha, takže teď vůbec nevím co. Ale napadlo mě zkusit tam dát toho lva někam? Ne. Dva Dva lvy? vévodí v počtu již 10. válečník Takže 2, 10. smrdí statečný muž Tam ještě bylo nějaký číslo. sám mezi svým a počet Tucet. mrtvých. Tucet je 12, ne? Takže počkat, 2. Pak 10. válečník, tam říkal něco, ne? 10. Počkat, ne, 0, 0, 0, 0, 0. A pak tucet, takže 1 a 2. No sláva, tak to nebylo zas tak těžký. Oh je, možná nejsem tak blbý, jak Podle vypadám. Sibily lupiči nechali v trezoru nějaký věci. Tak co pak tu máme? Kousek starého celuloidového filmu. Ten musím vzít sebou. No potom je tu ještě nějaká stará fotografie kamenné brány. Podle těch skal to vypadá, že by to mohlo být někde tady poblíž. Ale proč by to tady ten zloděj nechával? Skoro jako by chtěl, abych tam šel. Na tu bránu se poptám zahradníka. No, a nic dalšího tam není. Super! Já nemůžu tomu uvěřit, já jsem na to přišel sám, nemůžu tomu uvěřit. Tak jo, zahradník. Alfrede, Oui, monsieur. nevíte, kde bych tu našel místo z téhle fotky? A proč já bych mít pomáhat? V American kinematograf sama fojna, auta lítající vzduchem, samý sval, a kde je logik? Místo láska ale emotion, jen drogy a spousta silikon. Asi se budu muset podívat na vaše pracovní povolení. Monsieur, jsme přátelé. Což je to hledáte? Místo z téhle fotky. Tak to jo. Ano, to jo, oui, monsieur. Alfred věděl, kde hledat. Tam, co být to filky ošklivé křoví, tam se rostle to z obrázku. Grácia. Snad merci, ne? Trochu společenský foaje. Faux pas. Ale no jo. Myslíte, že byste mohl to křoví ostříhat, abych se dostal k tomu tajemnému vchodu? Být snad otrok?
odpory mi zakazovat jakákoliv práce mimo má práce. Ale no tak. No, monsieur, řekl jsem no. Tak sakra, tak ho budu muset nějak uplatit. Co kdyby jsme dali tohleto? Nabídnu 2. Tohle vám dám, když mi ostříháte ten keř. Ukažte? Oh, Lion de France. Merci beaucoup, monsieur. On hrdý a odvážný, jak francouzský národ. Silný jak lev. A nikdo ho neporazí a neslomit. Tak dost. Jste najednou ukecanej jak francouzský film. Ostříhejte to. Oui, monsieur, tu na to. Tak jo, super. Takže tenhle ten ostříhá keř, jo, tamhle, bezvadný, ale pořád nevím, co s tou soškou na tom větráku. OK, asi po 2 hodinách, dobře, možná to bylo tak 2 minuty, to nevadí, ale konečně jsem na to přišel, vyzkoušel jsem všechny kombinace, co tam šly z té oslovy inventáře a přišel jsem na to. Hurá, snad se mi to teď podaří už konečně a... No! Co? Jaký auto jsme měli vychlastat? Blbě se bouchnout zrovna na to citlivý místo. Ale co, hlavně, že byl zásah. Hurá, ty, já už si myslel, že to nepřijdu. Tak, seberem pyramidu. A je moje. Tak, tím pádem vlastně... tady nemohu zajistit stopu u bazénu. Ještě stopu u bazénu musím zajistit. Tady to, a nevím jak. No nic, jdeme se teda podívat k tomu tajnému vchodu a uvidíme, co dál. No, pane jo, to vypadá hodně tajemně. To musím otevřít. Tak já myslím, že tohle je ideální místo, kde bychom to mohli ukončit, ale ten díl. Doufám, že se vám to pořád líbí. Určitě nezapomeňte lajkovat, ať mi dáváte tu motivaci, abych pokračoval dál. A to je asi všechno. Mějte se krásně, ty buď ticha, já ukončuju video, buď ticha. Mějte se krásně, skládejte básně, já si poručím. Čusák!